oslavujeme 100 let od vzniku samostatné Československé republiky a zde v Suchovršicích zasadili novou památnou lípu. V sobotu 27. října 2018 se občané obce Suchovršic sešli u příležitosti 100 let od vzniku naší republiky, tak jako jejich předci před 99 lety. Občany přivítala starostka obce Lenka Hozová a oslavy zahájila Zdenka Novotná. Po kulturním vystoupení Ivety Aman a dětí ze základní amatérské školy Suchovršic pak občané společně vysadili lípu svobody a v kovovém tubusu zakopali odkaz dalším generacím. Na závěr se poklonili u pomníku 27 padlých spoluobčanů v první světové válce a uvázali trikoloru na památné lípě, která byla vysazena před 99 lety. A s jakým poselstvím občané Suchovršic zasadili pamětní lípu? Doufáme, že naši potomci se pod ní budou scházet, setkávat, budou na nás vzpomínat. A je to vlastně na oslavu z tého výročí založení republiky a vlastně i ke vzpomínce na 100 let od konce první světové války. Ukládáte nějaké dokumenty k lípě? Ano, budeme ukládat denní tisk, budeme ukládat výsledky voleb. Zpravodaj, který tady běžně vydáváme, bude dán do tubusu blízko lípy. Je to jediná lípa, která je tady u vás? Ne, je už druhá. Před 99 lety se sázala první lípa. K její památce se budeme také dnes poklonit. Lípa je zasazená, je zde i poselství a ať nám ta republika dále jenom vzkvétá. Pro televizi ES Jaroslav Jebousek.